Dám hyperaktivní. Nějaký podezřelý ticho. Je suis donc junglé. Mam! Vidím, vidím. Máš? O, myslím přísadu. Mám! O, kurva. Martina, kam ty tam? Nevidíš? Běž k němu! Vzadu jsi ty? Michale, vzadu? Adame, máš prášek? Řekni to tak, ať ti jde rozumět, ty debile. A prášek nic? Martin je pod palbou.
Ten prášek máme nebo ne? Nekryt. Máš? Jo, takhle jako mám zásah, ale nemám kemku. Mám! Já si myslím, že to tam bylo celou dobu. Že bylo celou dobu zalezli s práškem v báze. Pojďte někdo nahoru, kam je? Horní zákop. Ale můžeš o něco posunout? To bylo pěkný. Mám! Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm,
8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 16, 17, jo. Kde je to z vrchu? Mají horní věž. Ta věž nad chemičkou. Mom! A věžička? Vidíte je někdo? Někde nahoře.
Máš? 12, 15, 16. Máme přísadu. Máš. Ale ne, čekni mě vysílačku. Kontrolujeme vysílačku, prosím. To až tak nevadí. Nevím, nevím. Jsem dal typkový hetku. Takovýhle kousíček mu trčá hlava. Vidíš piču, co? Vypadá to, že to nahrává. Já nahrávám, no. Usmej se. Tvá tě ráda uvidí zmrzačenýho. To napíhal po typu. Posunu až zahledem. Jo. To musíš líp zapřít, ty vole, ty tam máš úplně na hobby zapřené. Hej, nevidím, Adame. Natáčím a nevidím. Ale tak jako není to špatný. A už to natáčí.